zajistí. Takže paní, přijďte, vytáhneme z vozidla a zajistíme, jo? Vystupte si. Takže vystupte si. Na základě čeho? Můžeme to vám, vystupte si z vozidla. Nevystoupím. Šahněte na mě, co si to dovoluj? Pojďte mi pomoct někdo! Co to děláte? Pusťte mě! Vstupte si. Pojďte ven! No a ty zásah je na základě z toho! Arogancie moci, na základě z toho je ten zásah! Můžete se hádat! Pusťte mě, já odjedu! Pusťte mě, já odjedu! Vaše právo, vaše záujmy! Já mám nemocný srdce! Já odjedu! Národní, lidské! Pusťte mě, já odjedu! Jsou to tyraní! Já mám nemocný srdce! Vystupte si z vozidla! Ježíš! Podívejte! Puste to! Prestaň! Jeno! Teď udusíš! Udělali to jedno! Pojďte ven! Nechaj ho! Nechaj ho! Puste se, pojďte ven! Pojďte ven! Nechaj! Teď je to mě! Boha, že nám jdeš do mě nevezí! Vedej, zlomíte väzy, vám to nevadí? Pani mila možnosť. Čo robíte pre Boha živého? Tam tož, ale už ona vás platí. A ona vás platí. Môžete sa hádať, hanby. Aha. Máte vy svedomie? Pre Boha živého. Má rozbitú hlavu. Na ženu. Na ženu.